Čau, čau, vítejte zpátky u dalšího dílu z Minecraftu. A tentokrát je to zase nový začátek, co jste si určitě všimli, protože jsme někde jinde. Nejsme u našeho domu, jezera nebo sklepa, ale jsme u... jak to říct... u nového začátku, takže vytvoříme si nový svět. Já ho nejdřív vytvořím a potom si řekneme, proč hraju nový svět. Dáme nějaký seed. Natáčel jsem ještě jedno video z Minecraftu, taky začátek, ale přes jiný program a to se sekalo a bylo to strašný. A dal jsem seed, že jsem naťukal náhodný čísla a fakt to stálo za prd. Bylo to strašně takový blbě vygenerovaný. Takže tam něco napíšem, přemýšlel jsem co. Se podívám tady kolem sebe, jestli tady nějaký název najdu, a píšem tam třeba kofola, proč ne, mám tady skleníči s kofolou, tak proč ne kofola, je to napsaný dobře, že jo, jo, psát umím, jo, čestku nechcem, číty taky ne, a vytvoříme nový svět. Hraju v defaultu, protože Spax ještě nevyšel, ale dneska už by prý měl vyjít. Pořád tam koukám každých 5 minut a nic. Takže dnešní díl bude ještě v defaultu. To nechám chvíli vygenerovat. Nastavíme option hard, to by se dělo. Jak vidíte, texture pack se jmenuje resource pack, tak tady nějaký teď mám. Tady to už jsou na 1.6, tady to jsem v MC Special takovým programu udělal na 1.6, ale ty textury nový tam jsou jakože v defaultu. Takže z toho nic nebude. A já to tady trochu upravím. Zkusím to dát na fancy. Jo. Ok, sekat by se to... klávesnice. 30, 40, 30, 20, 19, 28. Sekat by se to nějak nesnad. No. To je jako je fakt paráda, že se spavnu na stromě. Abych se hned hitnul vozem. Ono se to seká, já teď nevím, jestli je to počítačem, snad ne, teď předtím to chodí normálně, možná se to ještě generuje, vůbec netuším. Trochu stlumíme zvuky, 50%, protože začínáme nový svět, je to jednoduchý, prostý, protože server už nejede, nebudu říkat z jakých důvodů, prostě nejede a nevím, jestli někdy vůbec pojede, já už počítám s tím, že ne. Takže proto jsem začal novou sérii. Vlastně mě to štve i jsem celkem rád, že začínám novou boje zároveň. Protože vyšla jedna šestka, jak máme nově vygenerovaný svět, máme všecko tady, nebude problém najít. Snad teda, akorát budeme muset začít od znova. Přemýšlel jsem, jestli mám postavit to samé, co jsme začali. Ale řekl jsem si, že úplně to samé ne, ale něco za ten způsob taky postavíme, nějaký dům. Nějakou tu osadu, jak jsem, tady to kácet teda nebudu, nějakou tu osadu, jak jsem říkal. No, jak to, že mám 60 FPS, já myslím, že to mám omezený. A moc nevím, to je no. Nějakou tu osadu, jako takový ranč, nebo něco takovýho. A až pak po nějaký době, jo, to je dobrý tady to. Až pak po nějaký době získáme nějaký suroviny, tak se vrhneme třeba do stavění těch hradů nebo nějakých takových civilizací, uvidíme. To napadl nějaký nápad, co bychom pak mohli postavit, nějakou velký moře najít, nějaký ostrovy, nějakou jakože pirátskou pevnost, nebo něco takového, lodě, něco jako byli piráti z Karibiku, takový mola, že jo. Ale to by jsem musel se taky naučit, jak se ty lodi vůbec staví nebo nestaví, jak by to mělo vypadat, ale to je, třeba se k tomu taky jednou dostanem. Chci to hrát ten Minecraft spíš, že stavět, moc to neumím, ale tak, jak už jsem říkal v dílech předešlých, ještě ze serveru, že si to naučím, třeba i vy se něco přiučíte, takže toho bych se nebál.
Já zase tady to video bude tak 25 minut, natáčím přes Fraps, nechci to pak dlouho renderovat, už máme 5 minut, takže možná budu i trochu prostřihávat, abych něco našel, chci si najít nějaký pláně, abych kolem měl, hlavně chci tam mít kolem těch plání, by bylo dobrý, kdyby jsem měl to, teď jsem se do toho zamotal, kdyby jsem tam měl bažiny, no, bažiny, přesně tady to, pláně nějaký pěkný a hory, tam v horách, to je můj nejoblíbenější biom, ale nikdy jsem nějak moc neměl odvahu tam stavět, ale tak na ten hrad si myslím, že to je takový nejlepší, protože vždycky se hrady stavěly, že jo, vždycky se hrady stavěly na, na kopcích, aby se špatně dobývaly. Takže to by dávalo i smysl. Já tady vidím koul, při té příležitosti si ho rovnou i natěžím. Akorát tady zastavím tu vodu, nechci tam s tím mít nějaký problémy. Tak, já to tady rychle potěžím, takže jsem si nejde mohl udělat cobblestone věci, než se zase pustím do tánice rovin. Tady ten díl nebude nějak těžící. Nebo maximálně tady to železo na torčky. Železo? Uhlí. Uhlí. Samozřejmě. Už to začíná. Uhlí na torče. Menší střih, já se omlouvám. Musím něco zkontrolovat. Za chvíli jsem teda zpátky. OK, já jsem zpátky. Všechno se zdá být v pohodě. Natěžil jsem tam to uhlí. Našel jsem tam i kousek železa. Udělal jsem si kobl věci. Jinak nic moc se nedělo. Natěžíme klej, který, jestli někdo ví, se bude hodit na nový bloky, který se mi dost líbí. Řekl bych, že budou mít hodně velký využití, co se týká designu na harden clay. Natěžil jsem si teda nějaký stromy, nějaký dřevo. Dáme i nějaký sugar cane na knížky, na jídlo a blablabla. A všechno ostatní. Jídlo, jo, když říkám slovo jídlo, tak by to chtělo najít nějaký prase, krávu. Hodně uhlí. Nebo něco. No. Nebo něco takového, co se dá sníst. Počkat. Se podívám, jak to jede. Nebo něco, co se dá sníst. Ale ovce, to se nedá sníst, ale to se hodí na vlnu, která se bude určitě hodit, ať přes noc vydržíme, jelikož tady v tom peči jsou monstra trochu agresivnější. A asi jsem zapomněl říct, že budeme hrát na hard, že to nechci vůbec nikdy vypínat, nebo pokusím se, pokud nebude fakt nějaká, hele, koukejte, co jsme našli, pokud nebude fakt nějaká mega potřebná situace, kdy to bude potřeba vypnout, potřebná situace, jo, a takže se pokusím hrát na hard, takže o to to bude těžší, o to víc budu umírat. Je tu někdo? Není. Ale tady to jsme mohli šlohnout. To se možná bude hodit. Ona tady není, tady má být taková čarodějnice, jak se tomu říká, teď nevím, to je jedno. Není tady každopádně, takže ji hledat nebudem. Ale pláně, jo. Pláně, bažiny, tam nebudou hory určitě. Nebudou, ale určitě tam budou. To dává smysl, nebudou, ale budou. Máme tady les, tak tady to je opravdu štěstí, že jsme našli koně. Koníci mé, moje. Tady ten bude určitě pěkný, až bude velký, ale mně se líbí, jo, přesně, černej, to je moje barva. Šedý taky nejsou špatný, a je jich tu jak tak koukám dost. A koukám, že zapadá, spíš vychází měsíc teda. Já tady pokusím ty prasata,
a zahrabu se někam a udělám si postel. Protože nerad bych byl venku, no je to celkem nebezpečný ještě tady v tom novém peči, když se vám spavnou zombíci přímo za zadkem. Dejme tomu, že se zakopeme takhle tamhle. Jo. Našli jsme teda, snad se tady bude dát bydlet, snad to nebudou nějak pláně takový, jak to říci, takový, kde to bude samej kopec a podobně. Když se mi fakt nelíbí, to je pak strašně, nechtěl bych zase až moc zasahovat do úpravy terénu. No, lepší by bylo, jako nějaký kopečky, jo, to se mi líbí, ale zase ne, aby to byl samej kopec a samodíme krafťák, ať víme kudy ven. By to nebylo moc prostě jako pěknou krajinu, no. Určitě si to nějak přeberete. Dáme upít tady ty stejky. A vezmeme dřevo a uděláme si postýlku. A hodíme si šlofíka. Jak jsme na tom s časem, cca 11 minut, tak to moc není. Něco jsme každopádně našli, já ji zbourám, i když možná jsem si ji tady mohl nechat, sakra. Teď už si tam asi nalehnu, co? Nalehnu, sakra. To je jedno. Tady ty stejky si nemu rovnou k sobě. Rovnou je i s ním. Jo, okej, okay, to je pěkný. Dobře jsem to tady vymyslel teď teda, že se nedostanu ven. Tak, čekneme od něj. Okolí, nic se snad nespavnulo, ne. Okay, tady je takový menší kopec, o tom jsem přesně mluvil, ještě k tomu hnusný kopec, zimní biom, jo, jo, ten se ale bude, ten nemám rád, stejně jako džungly, ale to dřevo mám rád, takže proto si určitě půjdeme, nebo já pro něj zajdu a tam je zlatý zombík, zlatým brněním, tam jsou nějaký krávy, a to se bude taky hodit. No, tak tady to jsou přesně ty plány, které já moc nemusím. Tamhle vidím nějaký. A tamhle jsou hory. Ale tady ta krajina se mi teda moc nelíbí. A to je špatný, to je špatný. No nic. Půjdeme si pro ty věci. Teď tak přemýšlím, jestli tady zůstat nebo ne. Ale asi ne. Já dojdu za kamerou natěžit dřevo a za chvíli budu zpátky, takže menší střih bude. OK, jsem zpátky. Natěžil jsem ho hlavně kvůli saplingům, to jsem zapomněl říct. Jsou tady koněny, radši bych si hned jednoho čapnul, akorát nemáme sedlo, což asi crafting recept, nebo crafting recept, myslím, že vycraftit se nedá. Takže to je celkem takový špatný, nevím. Hledat dungeon. Se také zkusím jen tak podívat, jestli náhodou tady nějaký nebude zrovna, tady to rovnou vykotám. Ale nechci strávit v jeskyni, jak jsem říkal, příští díl by, ale zombíci, příští díl by mohl být kejvovacím. Já nevím, moc nevěřím, že tu někde bude spawner. Nechám tu vodu zatím odtíct. Jak říkal, máme málo času, takže já možná i nějaký díly přetočím teď, když už jsem v tom natáčení, což mě dost baví. Natáčet, už jsem se právě těšil. Chtěl jsem nejdřív počkat na ten Spax, ale měl vyjít dneska, nebo možná ještě vyjde, určitě to vyjde v nějakých pozdních večerních hodinách. To tak bývá. Zkusím najít nějaký to místo, no, jsem zklamaný tady tou plání, vůbec se mi nelíbí. Upsa, slyšel. Někde tady budou, hele, kobl. Jo, to je, pane bože, tam jsem zadělal tu vodu a už jsem si myslel, že to je dungeon. Tady taky kobl, to jsem byl taky asi já, co? Jen takový dal rychlíček, rychlý, něco, teď tam bude spawner. Tak, teď, ne, nebude, ok, tak já vykutám to železo, který jsme tu objevili a vypadnu nahoru. Nic tam v tom nevím. A vyfičím nahoru, ať nás tu něco nepokosí a ať... Když já bych sem to nejradši celý prošel. No nic,
neprojdu. Nechci tady tím ztrácet čas. Čekat, nečekat. Ono to dá celkem, oni dávají i celkem dost velkou damage. Já na to železo prdím tam na to. Vypadneme nahoru, já se bez toho brnění nějak bojím. Pak budu muset zajít nějak opatrně, natěžit něco. Chtěl jsem se podívat sem, víme, že tady máme koně teda. Ok, asi taky sem hodím souřadnice. Ať pak, když tak se můžu podívat do videa. Našel jsem i bílý, ty byl tamhle, jak je bílý. Bílý koníky. Nevím, no, moc se mi ta krajina. To mě teď trápí nejvíc. Tak ty, ještě ty bažiny, kde byly ty bažiny? Byly někde tamhle. Když potřebuju slime bally, abych si mohl vytvořit, tak takhle to je epic. Tady to je pěkný. Aby si mohl vytvořit pro vás kaničky, vodítka, jo, vodítko. Jak se tomu říká lead, líč, nevím. Abych si to mohl vyrobit, pak odtáhnout ty koně, aspoň pár, tě pak můžem namnožit. Ale to je teď jaksi out of. No, počkat. To je mimo možnosti teď. Teď přemýšlím, jestli se mi to líbí nebo ne. Ale teď to nevypadá, což tak špatně. A je moc kopců, moc děr do země zase. Počkat. Zapnu sem stopky. Nezapnu. Jasně, že nezapnu. Teď už to máme nějakých 18 minutek, bych řekl. Přibližně. Nejsem si vůbec jistý. Ale já to radši půjdu za chvíli zkontrolovat, jen co se podívám tady za ten kopec. Co tam je? Nee, zatím jako není to hnusný, ale... Opravdu co se týká krajiny, kde bydlet, tak jsem hodně vybíravej. Málo co se mi líbí. Laguje to, ale to je kvůli generování. To je naprosto jasný. Tu kvůli generování, jo, tamhle máme poušť, se taky bude hodit na písek, sandstone rovná se stavby rovná se, to už nevím, na sklo, který nevím, jestli budu moci využívat jako dovokele, ne, to není pevnost. Ok, poušť to už jaksi s náma neto teď. Já bych to viděl asi tak, že teďka budu hrát chvíli za kamerou, projdu nějaký kejvky, vybavím se. Kejvovat půjdem až příští díl, řekl bych. Projdu nějaký kejvky a budu se snažit najít sedlo, ochočit koně, najít nějaký slime bally, udělat si vodítka, tak tam je ten kříž, to je jakože zajímavé. Nějaký vodítka, případně pak putovat na koních. A najít, jo, tady je hned kejvka, najít nějakou, nějaký pěkný místečko, kde by jsme se mohli zabydlet a začít tam budovat naši osadu, jo, řekl jsem to všecko. Takže asi také to udělám, ještě tady zabiju ty krávy, jo. Ale to takhle už je. Něco jíst musím a vegetarián nejsem. Smůla pro vás. Zase dělám. Pane bože. Ok. Jo. A tady jsou plátně, tady na těch jsme byli, nebo nebyli, byli, určitě byli. Nebyli, byli. Nevím, to je jedno. Kolik máme masa? 20. Mám zase plný inventář kravin. Jo, já bych řekl, že jo. Takže já to teď stopnu, podívám se, jak jsme na tom s časem, něco natěžím a budu pro vás za chvíli zpátky, pro mě za nějakou delší dobu. No proč jsou tady ty velký jezera, to je... Chci nějakou řeku, když už a ne jezero. Jo, já to střihnu, takže za chvíli jsem zpátky. Zatím.
Tak jsem na chviličku zpátky a tamhle se něco blejská, takže to je celkem pozitivní zpráva a já se ozvu, až budu blíž. Tak jsem u nich a budeme se podívat, kolik jich tu je. Snad na jenom 4. A máme plný inventář, takže já něco zahodím. Udělal jsem si brnko, což jste určitě viděli v tom sestřihu o Diamonds 4. A to je celkem ubohý. Na jakém jsme levelu? 11. OK, tak až najdu něco víc, tak se zase ozvu. A jsou tu další diamanty. Šel jsem si upíc nějaký stejky, protože mi došlo jídlo a řekl jsem si, že půjdu nakopat uhlí. A oni diamanty. Takže jeden, druhý, třetí. Vše. Jenom 3. OK. Kolik jich máme? 7. To máme meč, krumpáč a enchanting table. Aha. Další diamanty. OK, 2. Ještě určitě tady budou, já to vím. Ještě, někde. OK, tak si řekl bych, že ne. Ho. Další dva kamarádi do sbírky. A další. Ups. Takže si to jdeme vytěžit. Jeden. Druhej. Zase jenom 2. Ještě rychlý kopnutí. Nic. Ok. Emerald. A lapis dodělám za kamerou. A další. Hned za tím lapisem. Jeden. 2. 3. 4. 5. Další. A zase další. Celkem nuda. Samý diamanty. To je strašný. Zase jenom 2. Ani nestálo za to sem chodit pro ně. No nic. OK, já jsem zpátky, takže jsem něco málo natěžil. Určitě jste to viděli v prostřihách s mým trapným komentem. A vykopal jsem se někde tam. Teď tady chodím kolem, snažím se to tady poznat a poznal jsem to podle jedné věci, a to je tady ten kříž, na který jsem upozorňoval pár minut předem, myslím, že jsem říkal. Akorát teď nevím, z jaký strany jsme ho viděli, ale to je jedno. Někde bych tady měl mít cobblestoneový sloup, který jsem si označil. A to je jedno, to je teda pro dnešní díl všecko. Bohužel jsem nenašel žádný sedlo, žádný spawner, nic takového, takže já budu hrát za kamerou, budu něco málo těžit, spíše než těžit budu, se budu snažit najít spawner u vesnici, takže na to se ještě podíváme. A psa, tady je asi nějaká mega kejvka, která se mi celkem líbí. Podíváme se do vesnice, tam vidím toho, jak se mu nadává, no, toho Loizu, kováře. Jo, už slyším nový zvuky z 1.6. No, strašný, moc se mi to nelíbíte, ale no. Podíváme se do čestky. Jo. OK, takže já se tady asi možná u nich na chvíli zabydlím.
nemám to rád ani u jiných let's playerů, u knížky si taky vemu. Takže já se u nich na chvíli zabydlím, než najdu nějaký sedlo a přesunu se s koníkama dopryč. Takže to je pro dnešní díl vše. Já se nemodlím, doufám, že se vám líbil, že jste z toho něco měli, a pokud ano, tak dejte koment, like a po případě odběr a uvidíme se u dalších videí, ať už z Minecraftu, Neighbors from Hell, to je zatím všecko, nebudu říkat už nic víc, pracuji na něčem jiným, na nějaký jiný hře a uvidím, jestli mi vyjde nebo ne. Ale to je teda pro dnešek vše. Já si tady ještě vyprázdním inventář. A oni mi tam do toho kecají. Fuj, až jsem se z toho zakašlal. OK. To by teda pro dnešek mohlo být i vše. Jak už jsem řekl, doufám, že se vám to líbilo. Nic moc jsme neudělali, jenom takový seznámení. A nějaký menší zásoby. Jo, to je všecko. OK. Takže uvidíme se příště. Čau, čau.